vlastní nového života. Doma ke zpění můžete si otevřít píseň číslo 222, Směr žít pro Krista. Srdečně vás všechny tady vítám ve shromáždění. Chtěl bych taky přivítat speciálně dva nejmladší chlapce z našeho sídliště, Samuele a Nikolase. Kluci, chcete se postavit, aby všichni viděli, kdo to je. Já jsem vděčný za to, že mnohokrát jsme je zvali a dneska přišli, takže máme velikou radost, že tady budeme všichni pohromadě. A musím vám říct, že je to takový zvláštní pocit. Po několika týdnech být zase zpátky mezi vámi a je to
úžasné být v tomto společenství. Já se chci zeptat, máme tady dneska děti, víte, kdo má dneska narozeniny? Dneska celé bohoslužby budou vlastně narozeninové bohoslužby. Ví někdo z vás starších? Církev. Výborně! Ano, dneska má církev Pána Ježíše Krista narozeniny. A celý dnešní den chceme právě nad tím přemýšlet a chceme si to připomenout. A proto bych přečetl z Božího slova takovou část, abychom si připomenuli, co se dělo právě na den letnic. Když přišel den letnic, byli všichni spolu, asi tak jako my. Náhle se z nebe ozval pokot, jako by se řítil prudký vítr a naplnil celý dům, kde seděli. Ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, které se rozdělily a spočinuly na každém z nich. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit jinými jazyky, jak jim Duch dával promlouvat. A pak přeskočím do 12. verše. Všichni žasli a nevěděli, co si o tom mají myslet. Co má tohle znamenat? Ptali se jeden druhého. Tady skončí, protože vlastně dnes se dovíme, co to všechno mělo znamenat. A tak bych chtěl, abychom teď povstali a vyprosíme požehnání pro tento den. Pane Ježíši, chceme ti děkovat za to, že se můžeme dnes scházet, že jsme tady pospolu, tak jako na den letnic byla církev, která ani nevěděla, že právě ten den je tak důležitý. A tak si chceme, Pane Ježíši, znovu uvědomit, proč to bylo tak důležité, aby tvůj duch přišel, sestoupil na každého jednoho z těch, kteří tam byli. A tak chceme i dnes, Pane Ježíši, přijmout takový nový závan tvého ducha, abychom v těch dnech, které jsou teď před námi, abychom skutečně mohli být tou živou církví. A tak promlouvej dnes ke každému z nás. Amen. Můžeme se posadit, jenom technická věc, psalo se na e-mailu, že nebudeme streamovat, ale já jsem tady dal jednu kameru, protože jsem si říkal, že uděláme alespoň záznam a potom později vlastně nebude jenom zvuk na internetu, ale bude tam i s obrazem, takže abyste věděli, že to není žádný stream, ale že to je jenom záznam dnešního setkání. A tak můžeme společně začít chválit našeho Pána Ježíše Krista i společně s dětmi. Pán Ježíš o sobě řekl, že je dobrý pastýř a že nám, jeho ovečkám, chce dát život. Chce nám darovat život, který bude mít cíl, bude mít smysl, život, který bude naplněný, abychom tu nebyli jenom tak pro nic za nic, ale abychom věděli, proč tady na této zemi žijeme. A za toho chceme chválit i v těchto písních, za to, že nám dal život, nejenom ten fyzický, že jsme se mohli narodit na tento svět, ale že právě díky Duchu Svatému může v nás žít Pán Ježíš Kristus a že ten duchovní život díky němu mohl začít i v našich životech. Takže pojďme spolu chválit Pána Ježíše Krista. Thank you.
Dnes už vím, že neprohrám. Tvých rukou život má. To si člověk uvědomí, když stojíte v
blízko truhly. A víte, když ten člověk žil tu jistotu. Takže je úžasné o tom vědět. Já jsem velmi vděčný, že dnes pro děti bude velmi zajímavý příběh. Dnes nás strýc Pavel vezme do Beskyd. A tam uvidíme, jaké překvapení na nás čeká. Takže děti, i ty velké děti, všichni se připravte, protože to bude náročný výstup. Tak pojďte! Ahoj, děcka! Ahoj, děcka! Vítám vás v lese. Dneska se spolu půjdem podívat, kde bydlí jedna moudrá liška. A víte, kde vůbec takové lišky bydlí? V norách! Výborně! Lišky bydlí v norách. A víte, co jednou řekl Pán Ježíš o liškách? Řekl, lišky mají doupata a ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kde by hlavu složil. To nám napsal učedník Matouš. A my se teď půjdeme na tu noru, kde ta naše moudrá liška bydlí. Ona bydlí tady kousek nahoře v lese, v krásné noře, pod skálou u Jilmové aleje. Tak pojďme. Tak jdeme. Ahoj, lištičko, jak se ti tady bydlí a jak se tady máš? Mám se moc dobře, protože moje nora je pod tady tou pevnou skalou a nikdo se ke mně lehce nedostane. A taky moje lišťátka tady budou se mnou v bezpečí. A k tomu tady nedávno šel moc hodný pan myslivec a přinesl mi moc vzácnou knihu a já si teď z ní čtu. A co to máš za knihu? Jak se jmenuje? Je to Bible, hodně známá a vzácná kniha. A já si teď čtu, že Bůh stvořil všechna zvířátka. A všechna bydlela v ráji a všechna jedla jen rostliny. Pak ale lidé zhřešili a všichni jsme museli z ráje pryč a některá zvířátka začala jíst maso. Proto jsme my, masožravci, museli začít lovit. A lištičko, víš, že jednou všechny lovy skončí? A všechna zvířátka zase budou jíst jen rostliny? Opravdu? No, na to se tedy hodně těším, protože mě to lovení moc nebaví. Hodně se přitom naběhám a někdy mám dlouho hlad, než něco ulovím. Lištičko, já si teď půjčím tvoji Bibli a Matěj nám o tom něco z proroka Izajáše přečte. Vlk bude pobývat s beránkem, lev hrs kůzletem odpočívat. Tele a lvíče i žírny dobytek budou spolu a malý hov je bude vodit. Kráva se bude popásat s medvědicí, jejich mláďata budou odpočívat spolu, lev jako dobytče bude žrát slámu. A já teď ještě poprosím Johanku, aby nám tu krásnou zprávu dočetla. A poprosím pěkně nahlas. Kojenec si bude hrát nad děrou zmije, baziliška do doupěte, sáhne ručko, odstavené dítě, nikdo už nebude páchat zlo a šířit zkázu. Na celé mé svaté hoře, neboť zemi naplní poznání Hospodina, jako vody pokrývají moře. A děti, víte, kdy všechny ty události, o kterých jsme si četli, budou? Bude to v tisícileté království Pána Ježíše. A tam, v tom jeho království, s ním bude každý, kdo Pánu Ježíši věří. Chcete mu také věřit, děti? Jo! Tak to je moc dobře.
když mu věříte, když mu budete věřit a můžeme o tom všichni radostně vyprávět lidem. Vy i já. Matěj, jaké zvířátko jsi dneska vzal sebou? Svého nejoblíbenějšího vlka. Výborně. A Johanko, koho jsi vzala ty? Já jsem si vzala medvídka. No, výborně. A Magdičko, koho jsi vzala ty? Včelku. To je krásná včelička. A Emičko, koho jsi vzala ty sebou? Holoubka. No, to je krásný holoubek. Ten by tady měl krásně lítat. A víte, děti, proč jsme dnes tady s tou lištičkou a s těmi zvířátky v lese? Protože ta liška, která má tu moudrou knihu, tu krásnou knihu Bibli, tak v té knize se píše o mnohých zvířátkách. O tom, že jsou nám častokrát velmi dobrým příkladem. Jednou se tam taky píše o tom, že jeden prorok, který se jmenoval Balaam, měl oslici a Pán Bůh té oslici poručil a ona promluvila. Tak všechna taková krásná přirovnání a příklady se zvířátky jsou zapsána v té knize Bibli. A tak si děti zapamatujte, že jednou v tom tisícileten království Pána Ježíše to bude moc krásné i s těmi zvířátky. Ahoj! Ahoj! Takže prosím, takže chceme ještě zaspívat z jedné píseň. A určitě mnozí víte, že v Biblii je často napsáno, jak apoštol Pavel to říká, abychom si dávali pozor na to, jak žijeme. Abychom nežili jako nemoudří, ale jako moudří. A o tom, že si máme dávat pozor, mluví ta naše píseň a je s ukazováním, takže kdo budete chtít, můžete se přidat v písni i s naším ukazováním. Dávaj pozor, thank you.
Letnicích ústy apoštola Petra zaznělo i toto slovo. A stane se v posledních dnech, pravý Bůh, sešlu svého ducha na všechny lidi. Synové vaši a vaše dcery budou mluvit v prorockém vytržení, vaše mládenci budou mít vidění a vaši starci budou mít sny. I na své služebníky a na své služebnice o něch dnech sešlu svého ducha a budou prorokovat. Pane Ježíši, chceme ti poděkovat za to, že si dnes smíme připomínat ty základy církve, které ty jsi položil svou obětí na kříži na Golgotě. Chceme ti poděkovat také za to, že jsi seslal svého ducha a chci ti poděkovat také za to, že ta církev je tvořena vůdy ve církve s jednotlivými služebníky. Tak jsme četli, ty také obdarováváš své služebníky svými dary, tak se chci tuto chvíli přimlouvat i za Martina, aby si ho naplnil svým duchem, aby k nám mohl hovořit. A chci tě prosit taky za naše srdce, aby jsme měli otevřené srdce pro tvé slovo, aby to slovo mohlo padat na úrodnou půdu a aby nás to slovo mohlo proměňovat k tomu, abychom mohli být služebníky nejen sobě navzájem, ale také lidem kolem nás, kteří tebe neznají. Tak ti ještě jednou chci předkladat Martina, aby prošel si pro ně požehnání pro nás. Amen. Díky. Dneska budeme uvažovat o Duchu svatém, o jeho seslání, o tom dni, kdy se to stalo. A Ivo už to v tom textu načal. A ještě prosím na Matyho, aby nám přečetl ze Skutku 2. kapitoly 14. až 21. verš. Tu vystoupil Petr spolu s 11, pozvedl hlas a oslovil je. Muži učtí a všichni, kdo bydlíte v Jeruzalémě, toto vám chci oznámit. Poslouchejte mě pozorně. Tito lidé nejsou, jak se domníváte, opilí. Vždyť je teprve 9 hodin ráno. Ale děje se, co bylo řečeno ústy proroka Joele. A stane se v posledních dnech, pravý Bůh. Sešlu svého ducha na všechny lidi, synové vaši a vaše dcery budou mluvit v prorockém vytržení, vaši mládenci budou mít vidění a vaši starci budou mít sny. I na své služebníky a na své služebnice v oněch dnech sešlu svého ducha a budou prorokovat. A učiním divy nahoře na nebi a znamení dole na zemi, krev a oheň a oblaka dýmu. Slunce se obrátí v temnotu a měsíc se změní v krev, než přijde den Páně, velký a slavný. A každý, kdo vzývá jméno Páně, bude zachráněn. Děkuji. Stane se posledních dnech. Budeme se zaměřovat dneska na poslední dny a chceme se zaměřovat na Ducha svatého. Duch svatý v centru dění. Je to zvláštní, protože Duch svatý, když o něm přemýšlíme, když o něm uvažujeme, tak nechce tu pozornost zaměřovat sám na sebe. Duch svatý je jako takový reflektor, který chce nasvítit Krista, který chce nám připomenout Boží přítomnost. Jeho přítomnost skrze Krista. Je to na 10 let, možná víc, kdy byl jeden takový speciální výjezd do Jablonkova, do sanatorky, jak se říká, tomu rehabilitačnímu sanatoriu, kde byla nějaká zástava oběhu, probíhala nějaká resuscitace a bylo potřeba tam dostat lékaře, který ale nebyl dostupný. Jediný, který byl eventuálně dostupný, byl na Ostravě, který by mohl přiletět vrtulníkem, ale problém byl, že byla noc a tam nebyl heliport, nebylo úplně kde přistát, ale tak nějak byli šikovní dispečeři a ochotní hasiči, tak se to zorganizovalo rychle, že tam vyslali jakoby ty hasiče, které najeli s těmi auty a narychlo vytvořili takový improvizovaný heliport, vytáhli reflektory a nasvítili tam to prostranství a ten doktor přiletěl a přistál tím vrtulníkem a mohl se podílet na záchraně toho života. A tak nějak, když jsem přemýšlel o Duchu svatém, jsem si uvědomil, že
Duch svatý je klíčový pro církev, jak jsme si říkali, proto, aby ona se dala do pohybu pro náš život, pro naše setkání s Kristem. On je ten, který nám zprostředkovává tu Boží přítomnost, ten, který nás uchvátí, když přijde, tak se dějou netradiční věci, ale neupoutává pozornost sám na sebe. Neříká, tak já jsem tady, pojďte mě hodně uctívat, pojďte jakoby se ke mně klaně, ale on je ten, který chce nasvítit jako ty reflektory prostor pro Krista, pro jeho přítomnost. Proto, aby on mohl přijít a mohl se dotýkat našeho srdce. A když Duch svatý přichází, tak se dějou zvláštní věci. Dějou se netradiční věci. A ten jeho příchod doprovází, nebo je takovým znamením, jedním ze znamení Dne Páně, Dne Hospodinova. A ten den, o něm se hodně v Bibli píše, a s ním je spojena i moje první otázka. Já vám chtěl dneska položit dvě otázky, a možná jich tam bude víc, ale dvě takové klíčové. Co pro mě znamená konec světa? Co pro mě znamená konec světa? Možná je to den soudu, anebo den záchrany. Den, který mě odhalí. Setkání, které mě nenechá v klidu. Je to možná setkání s Bohem. Možná pro mě konec světa znamená hněv a soud. Možná taky trápení a strach. Anebo záchranu. Možná pro mě konec světa znamená největší den mého života. Možná vám běží v hlavě úplně jiné věci. A mně běželo spousta otázek, když se řekne konec světa, když se řekne Den Páně, který je spojovaný s koncem světa. Kdy přijde Den Páně? Jak poznám ty poslední dny? Četli jsme si, stane se v posledních dnech? Hrozí nám konec světa dneska? A opravdu se už blíží konec světa? Je nutné bát se konce světa? A kolik dnů nám ještě zbývá, než nastane konec světa? Jak se připravit na konec světa? A je současná pandemie znamením blížícího se konce světa? Je výhruška, že z Pakistánu pošlo atomovou bombu na Izrael znamením blížícího se konce světa? Viděl jsem taký článek tento týden, na co tu atomovku máme, říkal jeden poslanec. Jsou to znamení konce světa? A co to pro mě osobně znamená? S tím koncem světa je často spojovaný právě ten výraz Den Páně, Den Hospodinův, nebo taky Pánův den. A je to časté téma u proroků. My jsme si tady četli nějaký citát z proroka Joele. A v podstatě malí i velcí proroci se zabývají tím, co je to Den Páně, jaké jsou jeho znamení. Amos, když mluví o Dnu Páně, tak je to pro něho opak stvoření. Tak jako na počátku stvořil Bůh den, stvořil světlo, tak Amos popisuje Den Páně tmou, ortelem smrti. Opakem toho stvoření života a světla je tady najednou tma a vynesený rozsudek smrti. Izajáš naopak píše o tom dnu, že je to den, ve kterém je pyšnému a povýšenému člověku umožněno skrze jeho ponížení obnovit ztracený vztah s Bohem. Sofoniáš ten o Dnu Páně mluví jako o dnu posledního soudu. Popisuje ho různými přírodními katastrofami, kdy se země třese, kdy stoupají oblaka dýmu a kouře, kdy se dějí různé války, přichází spousta lidí o život a kdy se Bůh zjevuje. Joel ten mluví o Hospodinově dnu, o Dnu Páně, jako o tom, kdy hrozí trest smrti, kdy je tady velké ohrožení, ale zároveň mluví o něm jako i o možnosti záchrany a poznání Pána. Mluví se o něm, o tom dnu, že v něm se budou soudit národy, že Pán Bůh postaví před soud všechny národy. Ale zmiňuje se právě i u Joela, že bude soud i nad Izraelem. Takže různé pohledy na Den Páně, na to, jaký bude. A když se o něm čteme v Biblii, tak jsou různá znamení, která nám o tom Dnu Páně říkají.
Jedno takové příznačné je, že bude velké trápení. Čteme se o tom Markovi 13.19 například. Daniel 12.1 k tomu dodává nebo prorokuje, že to bude nesrovnatelné s ničím jiným. Takové trápení jako jste nikdy nezažili. Čteme si v Biblii, že budou kosmické úkazy. O některých z nich jsme četli teďka, nám četl Maty. Zatmění slunce, nebo měsíce i hvězd, oblaka dýmu, kouře, různé války, hřmot, vozby a podobné strašné věci. Je při tom dni zdůrazněný motiv strachu, že lidé se budou bát. A jedním z takových znaků je taky tma. Tma jako projev Božího hněvu na jedné straně, anebo projev Boží moci na druhé straně. Ten Boží hněv právě v tom soudu a v té bolesti, která často přichází v tom dní, ale taky jako moc nad tím, kdy on jako tvůrce světla, jako ten, který je světlem, má moc to světlo vzít ho člověku a uvést na něj absolutní tmu a temnotu. Je to den soudu, ale i den záchrany. Jsou s ním často spojené kobylky, které zmiňuje Joel, ze kterého jsme citovali. Kobylky jako symbol trestu. Když se podíváte na egyptské rány, tak až to dojde ke kobylkám, tak to, co zbylo, to úplně definitivní zničení, sežraly ty kobylky. Proto je zmiňuje Joel jako tu zkázu, jako válku, jako boj, jako armádu. A jsou zmíněné i ve zjevení, kdy je tam ten anděl zkázy, kdy ty kobylky jsou jako ta armáda se lvými zuby, která žere, drtí, přináší zkázu na lidi, má dokonce vlastnosti škorpionů, obřích, kteří bodají lidi. A znamená to symbol blízkosti konce. Takže to je spousta takových různých událostí, o kterých jsem teďka mluvil, a když jsem se nad tím zamýšlel, pořád jsem se chtěl k něčemu dopátrat, tak jsem se vlastně dopátral k hezkému citátu, že Pánův den vyjadřuje skutečnost přesahující čas, prostor i hranice všeho představitelného. Je to prostě setkání se samotným Bohem. A po tomhle setkání nemůžeš zůstat neutrální, nemůžeš zůstat bez názoru, no to nemám názor, to se mě netýká. Nemůžeš zůstat bez změny ani bez reakce. Jaké reakce v tobě nebo ve mně vyvolává znamení blížícího se konce? Vyvolává to úctu před Bohem a víru? A nebo strach a beznaděj o to, co přijdu, o vlastní holý život? A církev Den Páně očekává už více než 2000 let. A častokrát se zdá lidem mnohem blížší než možná dneska, v dnešní době, když si říkáme, nejsme v té poslední době. Připomíná nám to spousta událostí z dějin. Například 10 velkých pronásledování. Jenom za prvních 300 let po Kristu proběhlo 10 velkých pronásledování církve, kdy věřím, že spousta z lidí, z křesťanů věřících, očekávalo, teď už to musí přijít, teď už přijde Den Páně. Ať už to bylo za Nera v roce 64, nebo za Trajana v roce 95 a 107, nebo Hadrian 118 a 134, nebo Aurelius a Severus v roce 177 a 202, nebo Maximinius pronásledoval v roce 235, Decius v roce 250, to bylo hodně kruté pronásledování, Valerianus o 4 roky později, Aurelianus v roce 270 a Dioklecián, taky hustý pronásledovatel, 284 a 303. 10 etap, kdy lidé si mysleli, už tady bude Den Páně, ten, který přijde, protože je tady to obrovské velké pronásledování. Nikdy dřív jsme to nezažili. Kdybychom šli do každého toho pronásledování, mohli bychom věnovat hodinku, tak bychom viděli, co církev prožívala. Ale dál, co bychom mohli zařadit do těch událostí, jsou různé pandémie. Tak jako dneska řádí pandémie, tak byly na světě pandémie moru, neštovic, cholery, španělské chřipky. Před 5 lety nikdo nevěděl, co to je, to všichni o tom máte načtené, možná víc než já. Ale když se dotknu třeba toho, co způsobila ta Yersinie, která způsobí mor,
tak si čteme z roku 1348. Umírání bylo kruté, ukrutné. Lidskému jazyku je nemožné vylíčit tu strašnou věc. Oběti umírali téměř i hned. Otékali pod pažemi a ve slabinách a padali k zemi mrtvi během řeči. Otec opouštěl dítě, žena muže, jeden bratr z druhého, neboť tato nemoc, zdálo se, zachvacovala dechem a pohledem. A tak umírali. Zapsal Léta Páně 1348 sienský kronikář Agnolos Turi. A zemřelo 125 milionů lidí. Potom další epidemie, 25 milionů. Další miliony a 100 tisíce, kdybychom šli postupně po těch tom moru, který zabil nejvíc, ale pak neštovice, cholera, i ta španělská chřipka. A když se podíváme do válek, jsem si vyjel války, to bylo několik stran, jenom názvu dvě válek. A kolik lidí zažívalo to, že blízkost Dne Páně právě během válek. Možná se nám vybaví ty světové, při první světové 16 milionů obětí, při druhé světové až 72 milionů obětí, z toho holokaust 17 milionů. Vidíte, jak smrt kosila. A když se podíváme na komunismus, tak se to nezdá, ale mnohem víc než světové války dohromady, až 94 milionů mrtvých, když se čteme různé ty komunistické režimy po celém světě. Jaké reakce v tobě vyvolává znamení blížícího se konce? Úctu a víru, nebo strach a beznaděj? Setkání s Pánem nás nemůže nechat neutrální. Buď způsobí v našem životě ohrožení, krajní nebezpečí nebo požehnání. Často ty události si lidé vykládali tak, že je to nějaký Pánův trest nebo něco, kdy začínali obnovovat svoji víru, začínali se třást před Bohem a utíkali k němu. A nebo s důvěrou v něho umírali a odcházeli z tohoto světa. Když jsem tak nad tím přemýšlel, ponořil jsem se do světla těch různých událostí posledních 2000 let, najednou se ty moje problémy zdály tak malicherné. Najednou se ty problémy, o kterých se píšou na dnešních médiích, zdály malicherné. Češi už jsou nervózní z toho, že nepřichází teplo, že moc dlouho prší. No, už by to chtělo zajímat. Nemůžeme do restaurace, na zahrádku jenom s testem. Člověk už by chtěl, aby se to vrátilo do normálu, ale najednou takové problémy. Ale přesto, i když tady to jsou směšné problémy, je čas od času moje víra v ohrožení. Někdy nerozumím věcem, jsem zklamaný z lidí, často jsem upnul svoji víru možná k lidem víc než k Bohu, nebo jsem zklamaný sám ze sebe, už zase jsem padl, už zase jsem selhal, už zase jsem nezvládl ty a ony věci. Někdy máme pocit, že jsme od Boha daleko a že to dál nejde, že se naše víra ztrácí. Tak chci vás pozbudit i tím veršem Římanům 8:38 a 39. Jsem jist, že ani smrt, ani život, ani anděle, ani mocnosti, ani přítomnost, ani budoucnost, ani výšiny, hlubiny, ani co jiného v celém tvorstvu nedokáže nás odloučit od lásky Boží, která je v Kristu Ježíši našem Pánu. Ať už by přišlo cokoliv, nic nás nedokáže odloučit od lásky Boží. A my od doby letnic, od toho vylití Ducha Svatého, žijeme v posledních dnech, kdy Bůh, Pán, přichází do našeho srdce. Není to už jen záležitost vyvolených, nějakých vůdců, tak jak to bylo možná ve Starém zákoně, ale čteme si o tom, že ten Duch Svatý je vylitý na každého z nás. Je to něco úžasného, že můžeme se setkávat s Bohem přímo osobně. Tak ta moje první otázka, co pro mě znamená konec světa? Je to úcta a víra, důvěra, anebo je to strach z toho, co přijdu? A ta druhá otázka, co pro mě znamená seslání Ducha Svatého? My to dnes neslavíme, bavíme se o tom, co je to seslání Ducha Svatého, jak se to projevuje v mém životě. Je to něco, co je živé, nebo je to událost, která byla kdysi
před 2000 lety. Je to historická událost o letnicích. Je to něco, co se tehdy stalo, ale se to jenom přečtu a nějakým způsobem se mi to nedotýká. Je to jeden jediný okamžik mého života, spojený s tím, kdy jsem uvěřil v Ježíše. Nebo je to něco, čemu nerozumím, nemám s tím osobní zkušenost, neprožil jsem nějaké viditelné vylití Ducha Svatého na mě, že bych mluvil jako učedníci v jazycích, nebo prorokoval, nebo zažil nějaké mocné divy na svém těle. Když se mluví o Duchu Svatém, o jeho vylití, o jeho seslání, co zažívám? Zažívám touhu o tom, že to chci zažívat? A nebo spíše strach z něčeho letničního, strach z duchovního světa, nebo mě to ani nezajímá. Co pro mě znamená seslání Ducha Svatého? Jak se mě to dotýká? Já vnímám, že to tehdy byla první otevírací událost, kdy Duch Svatý byl seslán na učedníky, ale od té doby byl mnohokrát vylíván na církev, na lidi, kteří toužili potom být Božími služebníky. A můžeme se bavit o tom, co je to naplnění Duchem Svatým. Můžeme si říct, no tak už jsem uvěřil, tak ho mám a není co řešit. Tam to byla událost jenom s učedníky. A líbí se mi, jak jednou to Zdeněk Špárek vysvětloval na sklenici, ve které byla polovina vody. A řekneme si, no tak je ta sklenice plná nebo prázdná? Je z poloviny plná nebo z poloviny prázdná? Co to je vlastně to naplnění Duchem Svatým? Je v ní voda, je tam ten duch, jak to mám já? Je ve mně ten duch, jsem plný z poloviny, nebo z poloviny spíš prázdný, jak se projevuje. Pak vzal láhev a začal do ní, do té sklenice, nalívat tu vodu. A ta voda se naplnila až po okraj, pak začala přetékat a vytékat ven. A nevlezla se to do ní, tak to tryskalo ven. Tak nějak jsem pochopil na tom příkladu, co je naplnění Duchem Svatým. Můžu ho mít. Můžu vyznávat, já jsem uvěřil v Ježíš a Duch Svatý se mě dotkl, Duch Svatý vstoupil do mého srdce. Ale od té doby možná v tom mém srdci, jako v té poloprázdné sklenici. Možná tam někde je, možná je už tam jenom někde na dně, možná je těsně po okraji, to si asi musí každý říct sám. Ale to naplnění Duchem Svatým, kdy Pán Bůh ho vylívá, takže člověka tryská se, často projevuje tak, že to zasahuje okolí, že se ho to dotýká, že ho to proměňuje, že je cítit obrovská Boží přítomnost, úcta před Pánem Bohem. Zažili jste to někdy? Chcete to zažívat? Toužím potom? Rád bych s vámi prošel posledních 300 let různých událostí, které kde se to lidi dotýkalo, ale možná vyjmenuji jenom jména mužů, kteří byli takovými vůdci, toho moravští bratři. Whitfield, Wesley, Edwards, Haldane, Feeney, Lanfiner, Roberts, Parham, Seymour a tak dále. To bylo posledních 300 let spoustu lidí, kteří zažili to, že Pán Bůh se dotkl, takže Duch Svatý začal přetékat, že to začalo měnit je samotné, jejich sbor, jejich zemi, jejich okolí, celý svět. Můžeme říct, no to se u nás neděje. Moje otázka, proč se to neděje? Je to proto, že Pán Bůh má tady s námi jiný plán? Chce to jenom se zbytkem světa? Nebo je to o mém srdci? Toužím potom. Chtěl bych přečíst z téhle knihy, Měná sláva, krátký úryvek o tom, jak se to dělo asi před 50 lety na takových nenápadných ostrovech vnější Hebridy. Nevím, jestli víte, kde jsou, na severu Skotska, myslím, nebo Anglie. V poválečných letech se na vnějších Hebridách, a zejména na ostrově Lewis, něco odehrálo. A dodnes to nikdo úplně nevysvětlil. V letech 1949 až 1953 většina místních obyvatel odevzdala život Kristu. Prázdné kostely se znovu zaplnily mladými lidmi, docházelo k zázračným znamením a zázrakům a celá struktura hebridské společnosti byla proměněna evangeliem. To všechno ve 4 letech.
Pamětníci, kteří to zažili, trvají na tom, že jejich zážitky lze připsat pouze svrchovanému božímu zásahu, který byl odpovědí na jejich naléhavé modlitby. Popisují, že to je, jako kdyby se Duch Svatý někdy vznášel nad určitou zeměpisnou oblastí, aby každý, kdo do těchto konkrétních zón vstoupí, zcela hmatatelně a nepopiratelně cítil jeho přítomnost. Jednou se stalo, že se při jednom modlitevním setkání ve vesnici Arnol místnost, v níž volali Bohu, fyzicky otřásla, jako ve skutcích. Na některých částech ostrova Levis byla Boží přítomnost někdy tak hmatatelná, že například jednu konkrétní noc se 75% těch, kteří vydali své životy Kristu, obrátilo ještě předtím, než přišli na shromáždění. Dělníci poklekali v blátě u cesty a vyznávali své hříchy. Její manželky se doma budily v postelích a byly tak hluboce znepokojeny stavem své duše, že neměli odvahu na smíření s Bohem čekat do rána. Z jednoho večírku odešla skupina mladých lidí, nastoupila do autobusu a jela do kostela, aby tam odevzdali životy Ježíši. Někteří historici tvrdí, že od té doby nemá takové hnutí proměny a obnovy v západním světě obdoby. A jak to vlastně začalo? Bylo to, když dvě postarší sestry, Christine a Peggy Smithovi, seděly zadumané na modlitbách u rašelinového ohně. Jedné z nich bylo 82 a trápila ji artritida, a té druhé bylo 84 a byla slepá. Moc toho dělat nemohly, ale modlitby ještě zvládly. Tu konkrétní noc byly jejich duše obtíženy tím, že v kostele na druhé straně pole vůbec nebyli mladí lidé. Vysoko na obloze svítil měsíc, od moře vál silný vítr, ale uvnitř bylo slyšet syčení a praskání ohně a skotská gelština, rodný jazyk sester Smithových, v němž vylévali svá srdce před Bohem. Oni se potom začali modlit a zburcovali starší svého sboru. Pojďme se modlit. A modlili se docela dlouho, až se Pán Bůh dotkl a potom začal způsobovat takovéhle probuzení. A chtěli se tam husté události. A ještě jeden z těch účastníků se jmenoval Duncan Campbell a Donald McPhail. Duncan Campbell byl kazatel a občas mu stávalo, že jeho kázání překvapivě zůstávalo bez účinku. Tak se obrátil na Donalda McPhaila s prosbou o modlitevní podporu. Při jedné příležitosti kázal skupině lidí, která se shromáždila na policejní stanici, ale jeho slova vyznívala na prázdno. Donald vstal a pomodlil se jediným slovem, které vyřkl s hlubokým zaníceným. Otče, řekl. To bylo všechno. Jenom dvě slabiky. A Duch Svatý přišel se vší svou mocí jako silný vítr. Žádná další slova nebylo potřeba kázat a lidé prosili o spásu svých duší. A tak dále. Zajímavé věci, které můžete číst v téhle knižce, máme jich tady v knihovně naší, ale teď je půjčena. Chtěli byste to zažívat? Já potom toužím. A vždycky, když jsem o těchto probuzeních, o tomhle seslání ducha, o tom vylití ducha četl v literatuře, tak na začátku stály modlitby. Vždycky tam byli modlitelníci, kteří se modlili. A potom Pán Bůh po nějaké době modlitem začal jednat. Ale zasahujeme tady ta modlitba Otče. On nepotřeboval mnoho říkat, on to měl v srdci. On celým svým srdcem miloval Pána Boha a miloval ty lidi. Tak to nastavuje zrcadlo mě. S jakými pohnutkami se modlím já? O co mi jde v modlitbách? Jaký vztah mám s mým Pánem, s mým Otcem? Co pro mě znamená seslání Ducha Svatého? Proč se to u nás neděje? Toužíme potom, aby se to dělo, aby Duch Svatý přišel i na tohle společenství a byl vylívaný, takže bude přetékat a bude tady cítit Boží přítomnost, že by se dala krájet. Co ve mně vyvolává tahle covid doba? Vyvolává ve mně strach, obavu o moji budoucnost, o moje finance, o to, jak se zařídím, o to, jak to bude o moje zdraví, o to, že zemřu, anebo vyvolává úctu a víru v to, že den Páně je blízko,
že jeho duch může být vylitý i dneska tady na naše společenství. Můžeme mít možná tři postoje. Ten jeden postoj je postoj strachu. Strach ze soudu a z konce. To je reálný postoj, který v dnešní době můžeme mít. Můžeme mít druhý postoj, který je touhou po Boží přítomnosti a naplnění jeho ducha. To v nás taky může vyvolávat. Aha, blíží se konec, pojďme toužit po tom, aby Duch Svatý nás naplňoval, aby jsme přetékali, tak jako tehdy na letnice, tak jako za posledních 300 let různých dějin akcí. A nebo můžeme mít třetí reakci. Nic. Nic to ve mně nevyvolává. Jedu si svůj život, svoje tempo. Chci zase žít život, jako jsem žil před covidem. Už chci jít na dovolenou, už si chci užívat, už chci bez roušky na zahrádku, už chci, aby bylo hezké počasí. Nic to ve mně nevyvolává. A uvědomil jsem si u toho velkou obavu, tady z téhle reakce. Vybavil se mi text ze Zjevení, kdy Pán Ježíš mluví církvi do Laodiky. Kéž bys byl studený nebo horký, to by bylo super. Ale že jsi vlažný, tak tě nesnesu v ústech. Vyplivnu tě z úst. Naše vlažnost je pro Pána Boha to nejhorší. Když se dějou různé věci, když se dějou události ve světě, když se možná blíží den Páně, může to v nás vyvolávat strach. A i ten strach, i tady to, že jsme od Pána Boha, nebo chceme od něho utéct, nevěříme, jsme, bráníme se, diskutujeme s ním, vlastně nás vede do jeho přítomnosti. I když jsme studeni a šťastně jsme se rozhodli a zápasíme, tak se to Pánu Bohu možná líbí víc, než když se zařadíme do té skupiny nic. Poslechnu si další kázání do domu, jedu si svůj život. Co říct na závěr? Co z toho prakticky do mého života? Možná jsem tady moc strašil, moc jsem tady vykládal o úmrtích milionů lidí, o dnu Páně, o soudech, o tom, jak Duch Svatý může být vylívaný. Co pro to můžu udělat já? Jak může dnešní den letnic proměnit můj život? Ta moje první výzva je, pojďme se modlit. A je to skoro taková ohraná písnička. Kolikrát jsme to slyšeli? Kolikrát už byli tady modlitby 24/7 obtěšení, ať už na rozvoji, nebo tady v naší modlitevní místnosti. Kolikrát už jsem si řekl, budu se pravidelně modlit. A mám před sebou takové jedno důležité rozhodnutí, říkal jsem si, budu se to modlit. A zjišťuju, že ten můj nějaký životní běh, rytmus, práce, všeho možného, i služby, mi vlastně nedává ani moc příležitosti se modlit, stišit se s Pánem. Být jenom u samotě s ním a čekat, že Duch Svatý přijde naplní mě a bude jednat. Pojďme se modlit. Nebýt to jako jednu z frází, ale přesně se modlit, to už jsem slyšel, dobře, nezajímá dodělat to, co jsem zvyklý pořád dělat. Zase se mi to vůbec nedotklo. Pojďme prožívat Boží přítomnost, toužit po Boží přítomnosti. Otevřít svoje srdce a nechat se naplnit Duchem Svatým. Pokud věříme Kristu, věříme Biblii, věříme tomu, že se dělo tady tohle na letnice, tak je nutné počítat s tím, že Duch Svatý nás může naplnit. Můžeme se na to vykašlat, můžeme být buď studení, můžeme být horcí, nebo se na to můžeme vykašlat. Do které skupiny se zařadíš? Co pro to můžu udělat dneska? Co kdyby přišel den Páně zítra, pozítří? Co když je můj den tím posledním? Co důležité v mém životě je dneska? Pro co důležitého žiju? Jak se mě dotýká Duch Svatý? Jak mě naplňuje? Toužím potom být jim naplněný. Toužím potom možná vystoupit ze svojí skořápky toho křesťanství, které má určitou kulturu, určitý postoj, možná určitou pózu a nechat se naplnit Duchem Svatým, takže mě promění. Takže si mě pošle. Pošle si mě mezi lidi, pošle si mě do mojí rodiny, svědčit o něm. Přivede mě k rozhodnutí, odevzdat mu svůj život opravdu naplno, nedávat mu jenom zbytky. Co je tou výzvou Ducha Svatého pro tebe dneska? Kde Duch Svatý tě chce naplnit tak, aby se mohl setkat s Pánem, aby se mohl setkat s živým Bohem
tím proměňujícím způsobem. Tím, kdy budeš usvědčena nebo usvědčený, odhalený, budeš chtít se jim nechat naplnit a jemu sloužit a zažívat s ním věci, které se dotýkají nebe. Tak to jsou moje výzvy k Duchu Svatému a pojďme se sklonit ještě na závěr. Hospodine, děkujeme ti, jsi vylil svého ducha, že se v tom můžeme setkávat s tebou. Že už nemusíme putovat do Jeruzaléma, do chrámu, aby jsme tam s tebou setkali, ale ty si chceš udělat chrám v našem srdci. Tak vyznávám to, že je na mě nanesen nějaký nános stereotypu, který brání tomu, aby ten tvůj tichý hlas promluvil. Že se valí spousta zpráv internetu a médií a všeho toho, čím zanáším své srdce. A tvůj duch možná vysychá někde na dně. Prosíme tě o to, aby se naplnil naše srdce, aby se naplnil tenhle sbor. Prosíme tě, Otče, aby si jednal. Aby to nebylo naše snažení, jo? Tak já teďka udělám nějakou dobrou akci, nebo dobře budu zvěstovat Krista. Ale aby to byla tvoje moc, která bude proměňovat naše životy. Naše kolegy v práci, naše sousedy tady na sídlišti, naše sousedy tam, kde bydlíme, naši společnost, Český Těšín, Českou zemi. Prosím tě o vylití tvého svatého ducha, tak jako jsi vylíval na církev před 2000 lety. Prosíme tě o to, aby nic nebránilo, aby se všechno nečisté čistilo. Tak to vyznáváme před tebou jako církev, jako sbor, jako těšínský sbor, jako křesťanské sbory. Aby nebránilo nic naplnit Duchem Svatým a tomu poslání si nás tam, kde nás potřebuješ použít. Amen. Amen. Budeme chválit Boží Trojici, Boha Otce, Stvořitele, Syna, Pána Ježíše Krista, který je naším vykupitelem a Ducha Svatého, který je naším těšitelem, vůdcem a posvětitelem. Otče, tě chválím. Lord, Jesus.
jaký je úkol církve dnes. Člověk si to tak bytostně uvědomí, když jste v momentu při svém blízkém, který umírá, ještě pár minut předtím tam byl, vlastně vidíte, že už tam jenom je tělo. Teď na vás dopadá to úplně všechno, ty souvislosti, ten smutek, ten moment, že vlastně ten člověk už nikdy neotevře oči, už nikdy nebude mluvit. A musím vám říct, že to byla obrovská radost, když jsem vnímal tu sílu modlitve církve. Když vás ty modlitby nesou. Asi víte, že včera byl druhý pohřeb, kdy zemřel vlastně syn mého bratra, takže vlastně vnuk tatínka. A lidé říkali jako, co to je? A já jsem si uvědomil, že možná Pán Bůh to udělal proto, že jsme byli neseni těmi modlitbami stovek nebo tisíců lidí napříč Evropou a Pán Bůh dopustil to, že vlastně si vzal k sobě toho bratrova syna. Protože možná, že kdyby to přišlo samostatně, tak by to bylo mnohem těžší, mnohem náročnější a nebylo by tolik církve, která by nás nesla v modlitbách. No, tak si uvědomuji, jak to je úžasné i v tom zármutku vědět, že ta církev má obrovský význam. Děkuju za všechny vaše modlitby. My jsme je vnímali a vnímáme doteď. Je to obrovské povzbuzení i pro vás. Je to úžasný význam vás a vašich modliteb. Pro každého člověka, za kterého se modlíte. Za každého člověka, za kterého se modlíme, to má obrovský význam. A možná i ti dva kluci, kteří dneska přišli tady poprvé, možná, že i oni teď budou potřebovat vaše modlitby. A další lidé, kteří na tom sídlišti dostali pozvání, ale ještě nedostali tu odvahu, aby tady došli. Ale dnes jsme slyšeli, jak obrovský význam ty modlitby mají. Proto jsme se přiblížili k tomu momentu, kdy si chceme uvědomit i ten další rozměr církve. Že můžeme prožívat společenství. A Pán Ježíš zrovna v momentu, kdy oni jedli, tak vzal chléb, požehnal, lámal a dal učedníkům se slovy: vezměte a jeste, toto je mé tělo. Potom vzal kalich, vzdal díky a podal jim ho ze slovy: pijte z něho všichni. Toto je má krev nové smlouvy, která se prolévá za mnohé na odpuštění hříchu. Říkám vám, že od této chvíle už neokusím plod vinné révy až do dne, kdy ho s vámi budu pít nový v království své Otce. To jsou ta slova ustanovení. Já bych chtěl, abychom teď měli takový čas modlitev a díku, prosek. Aby nás ty modlitby tak vedly do toho momentu, kdy pak budeme chtít přijímat víno a chléb. Jako takové posilnění a pozbuzení do celého toho týdne, do všech těch zápasů, ale abychom si uvědomovali, že to je to společenství nejúžší s naším Pánem. Tak se můžeme stěšit a můžeme v modlitbách, kdo chce, tak volat k Pánu a směřovat k večeři Pánu. Protože Daniel si pro nás připravil takový zajímavý způsob podávání památky, tak já poděkuji za víno. Pane Ježíši Kriste,
Chceme tě vidět jako toho mocného, slavného, vzkříšeného Božího beránka, toho, kterému Otec svěřil všechno. Ale víme, že jsi byl na kříži za všechny lidi, protože tvůj Otec miloval svět, všechny lidi, že tebe poslal, aby každý, kdo věří, nezahynul. A tak děkujeme, že můžeme vyznávat. Přijali jsme ten úžasný dar víry z tvých rukou, Pane a Bože náš, a děkujeme ti za něj. A děkujeme za tu obrovskou oběť, Pane Ježíši, za to vydání se do toho obrovského zápasu, který si nedovedeme představit, se smrtí, s hříchem, s peklem, s ďáblem, ale také s každým tím osobním já nás, hříšníků, a nad tím vším si slavně zvítězil. Ale to provázelo utrpení na kříži a prolitá krev. Tak i za tu krev, která je nám symbolizována v tom kalichu, v tom víně, ti moc a moc děkujeme a prosíme, aby si i dnes nám požehnal. Amen. Chceme prožívat i tento týden Boží blízkosti a chtěl bych vám tak přát to, co by vám asi přál apoštol Pavel, a tak vám přečtu ta slova, která on zapsal. Radujte se v Pánu vždycky. Když procházíte těžkými chvílemi a budete procházet, radujte se v Pánu vždycky. Znovu říkám, radujte se. Všichni lidé, ať znají vaši vlídnost. Pán je blízko. Nemějte žádnou starost, ale za všechno se modlete. O své potřeby proste s vděčností Boha. A Boží pokoj, přesahující všechno chápání, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Tak ať pokoj Boží, který převyšuje všechno naše chápání, vás provází na celý ten týden. Chceme zakončit celé zhromáždění ještě tou písní Milé vstát.